Nazdar. Docela dost jsem zprasil veškerou techniku, kterou jsem si pořídil. Když se podíváme na jejich stav, tak vlastně po dvou, po třech letech GCBčko je na 0% a Zetor je na 17%. Jedna možnost, jak opravit techniku, je ta, že se přesuneme k obchodu. Já to tady takhle zrezetuju. Máme tu u obchodu. Přeskočíme tam. Odvezeme techniku tamhle, tomu servisnímu bodu. To znamená tady takhle, do čtverce, vyskočíme. A tady dáme R-ko. A tady je vidět stav. Stav barvy, což úplně nechápu, ten stav barvy, to mi není úplně jasný. Věk je 30 měsíců, to znamená, že přešly 3 roky zhruba. A oprava vychází dohromady na 31 tisíc oprava a barva na 54, to znamená 85 tisíc dohromady. Já teďka ten traktor pošlu na farmu přes úkol a než tam dojede, jestli tam dojede teda vůbec, a to jsem docela zvědavý. Co se tady nezasekl někde? A, jaký tato. To on zase jede tudy, tady nabourá do auta. Hele, trc. To je hovado. A já myslel, že nikdo nemůže jezdit hůř než Lempl. To znamená, já tady to AIčko vyhodím na hlavní cestu. Vyskočím ven. A pošlu ho tam na druhý pokus. Skutečně některé věci mě tady docela udivujou. Tak, on tam dojede, pokud tady neskončí v potoce nebo v tom slouku. A my si tady postavíme servisní barák, výstavba. Jsou to nástroje, servis. No, takový zase není jako úplně moc veliký, ale vzhledem k tomu, že já tu farmu tady mám takovou malou a potřeboval bych se spíš někam přestěhovat, než abych byl tady, tak se mi to tady na tohleto místo jako hodí nejlíp. Já bych mohl ještě zkusit třeba to dát sem, že tam bude sloup, mi nedovolí to tam postavit. Takhle by to tam bylo úplně nejlepší. A nejde, prostě. Nejde. Dobře. A když nejde, máme to rovně. Jo, dobrý. Tak to flákne normálně takhle sem. Musíme na ten strom. Tady zase skleník. Pic. Je to tam. Hele, 45 litrů nás to stálo. A mrknem na ten barák. Mezitím, než to ajíčko se sem přiřítí. Hele, tak v podstatě funguje to asi úplně stejně. Prostě garáž. Servis. Vezmem ten, tenhle ten traktor, ten má 17%. Zkusíme ho oservisovat, protože to je další takový adept na servis, on už to skoro vůbec nejede. Tady, jak si můžete všimnout, trošku jsem si vytvořil takovou skleníkovou farmičku, díky který mi to teďka vydělává v tuhle chvíli tolik peněz, abych neskrachoval. Ale víte, jak to je jako, Lempl. No. Ale tady ho postavíme takhle před, zkuj. Vyskočíme ven. Dáme tady servis. A my tady ho můžeme v podstatě asi jenom opravit. Za 5000, jo. OK. Opravíme traktor. Barvu neřešíme. Že krom toho, že je špinavý a že bychom tady potřebovali vapku. Ale tu vapku bychom možná taky mohli jako nějak vyřešit. Moment, zkusíme. Výstavba, nástroje. Tarchr. A mohli bychom to tady dát vedle toho servisu třeba. Jo, můžeme. Tak jo, dáme tady takhle vapku. Yes, a můžeme ten traktor rovnou umejt. Zřejmě se ta barva, jako já nechápu ta údržba té barvy. To úplně jako tomu moc nerozumím. A vyzkoušíme tu vapku. Ale to funguje stejně jako 19 v podstatě. A
Ale mi jako furt nepřipadá, že by bylo něco s tou barvou. Že by ten traktor jako vypadal nějak jinak. Zkusíme potom to GCBčko vzít do toho servisu znova. A podívat se, jaká v tom, jaký v tom bude rozdíl v té barvě. Takhle, já si myslím, že to je umytý. Nepíše mi to nic, píše akorát, kolik má litru nafty. Dobrý. Papku. Tohle z toho odparkujeme někam do pryč. Kde jsme to třeba tady nějakou čerpačku nebo něco. Tak, přeskočíme do toho GCBčka. Tam už samozřejmě známe cenu té opravy, tam to bylo někde kolem 31 tisíc. Zajímá mě, jaký bude v tom rozdíl, když si to budu servisovat ve vlastním servisu, nebo ve vlastním servisu v baráku, který je jako vlastní servis, jestli v tom bude nějaký markantní rozdíl. Tak, nebo to. Ale 31 tisíc. Prostě jako není v tom žádný rozdíl. Jestli se to servisuje tady, anebo jestli se to servisuje v obchodu. Takže já to teďka opravím. A maximálně co jde, tak vlastně, že s tím traktorem nemusíte jezdit až do toho obchodu. Mě ještě zajímá, já si tady zase půjčím nějaký prachy, sice jich jako úplně nemám moc, ale co bych pro vás, pro diváky, neudělal. Vezmu ten traktor, vrátím ho zpátky k obchodu. Moment, jak to, že tam na něj nemůžu kliknout? Nějaká blbost, ne? Tady na to jde kliknout, jo. Reset. OK. Tak, přeskočím do něj. Hodíme ho k těm vratům. Jako krom toho, že je špinavý, že jo, to jako nemá žádný vliv, toho tam můžu dostříkat tou vapkou. Ale vylezem ven, dáme opravit. Dáme přetřít, ale mezi tím ještě než ho přetřem, tak se na něj trošku podíváme detailně, co? To, že je špinavej, budiš. Jo, to není nic, co bychom nedokázali vyřešit a ještě by nás to stálo peníze. Před opravou ten traktor měl hodnotu 120 tisíc. Opravili jsme ho, má hodnotu 150. Teďka ho přetřem. Za 54 tisíc, což mi připadá docela dost uchylný. A zvýšila se nám cena na 205 tisíc. Tak, mrknem na to. Ale v tom není vůbec žádný rozdíl. Nechápu a není mi úplně jasný, že tohle to jako nedělá žádný rozdíl. Jako absolutně vůbec. Za 3 roky používání mě tenhle ten traktor stál 80 tisíc na opravách. Což je úplně šílený jako. Oprava GCB za 80 tisíc. To prostě nepochopíš tohleto. Jako přijde mi to hrozně, jako hrozně moc peněz. No nic. To znamená, že prostě jako ten servis, co jsme si postavili u farmy, a teda zase toho, já zase to auto pošlu nahoru. Jo, to už tady máme, zahájím úkol. Jo, jenom že on nám tady zase nevyjede, že jo. Dobrý, OK. Takže ho zase tady vytáhneme z obchodu ven, tady přímo na cestu. Já asi byl by udělaná mapa, nebo prostě nevím, jako co to má být. Klikneme na něj, máme vytvořit úkol, zahájit úkol, OK, už jde nahoru. A jedinou výhodu prostě, kterou to má, tenhle ten servis, že nemusíte tahat, že jo, třeba tu lištu, a nebo prostě, já nevím, tady obracečku s řádkovačkou, že to nemusíte tahat k tomu obchodu, jo. Oproti 19 se to liší v tom, že když bylo takhle menu, tak bylo možné na to kliknout a oservisovat to bez toho natož, abyste to tahali do nějakého servisního místa. Já si tady můžu zkusit ještě otevřít jakoby techniku, kterou vlastním. Já si tady velké traktory, kliknout na něj a můžu ho akorát maximálně tak prodat. No, s tímhletím servisováním se jako moc nepochlubili. Nebo doufám, že to opravěj, protože a jelikož nefunguje ani roční období, no, teda jako počasí. To máme jako bez sněhu. Já už jsem to musel opravovat jednou,
ale jako nic moc, no. A ten servis je jako docela dost drahej, protože když si tady dám postavit výstavbu, nástroje, servis, tato dílna umožňuje vytvářet místa kdekoliv na mapě, kde následně můžeš upravovat své stroje bez nutnosti využít placeného mechanika. Prostě jako sorry, ale bez nutnosti využít placeného mechanika a ten servis mě stojí úplně stejně? Ale posuďte sami, napište mi komentář, co si o tom myslíte. A u dalšího videa zase nazdar.